Ahoj, vítám vás všechny na mém YouTube kanálu, kde vám budu ukazovat různá make-up videa. Toto je první look, který jsem pro vás vytvořila, takže pokud máte zájem, dívejte se dál, kde vám popíšu, jak jsem tohoto vzhledu docílila. Určitě se uvidíme u dalších videí. Moc díky a zatím pa. Začínám produktem Avène, což je oční krém, je velmi hydratující. Potom používám tušku na obočí od Benefitu, která se jmenuje Goof Proof Brow Pencil odstín 4,5. Nejdřív si vymaluju spodní část linie, pak vytvořím střížku a potom se věnuji začátku obočí, kde se snažím jakoby vychloupkovat to obočí. Takový fejkový chloupky. To samý dělám na druhé straně. Začínám spodní linii, vytahuju střížku a potom dělám jemnýma tahama chloupky. Potom znova pročešu a ono se mi to krásně všechno spojí dohromady a ten výsledek je přirozenější. Další produkt, který používám, je také Benefit 24 Hours Brow Setter. Tímhle gelem si obočí vyčešu směrem nahoru a potom mi nádherně drží, opravdu skvělý produkt. Další věc, kterou použiji, je make-up od NARSu Natural Radiant Longwear Foundation odstín Deville. Používám ho prsty, aby se mi na pleti zahřál a pak se mi s make-upem lépe pracuje. Zapracovávám ho Beauty Bouncerem, dělám takový jemný ťupání a ten Beauty Bouncer má být vždycky navlhčený. To mi pak dělá takový airbrushový efekt na té pleti. Beauty Bouncer je asi moje nejoblíbenější produkt, co se týče zapracovávání make-upu. Potom používám paletku Contour Kit od Anastasia Beverly Hills. Medium to ten a odstín je Havana. Tímhle s tím bronzerem, který používám na oči místo stínů, si vykonturuju to oko a krásně si vytvořím ten tvar. Tady kopíruju spodní linii víčka a tahám ten štěteček směrem nahoru, abych to oko opticky měla nahoru zvednutý. Snažím se jít proti gravitaci. Horní víčko už vlastně jenom kopíruju tu linii toho oka a tady zase jedu vlastně od spoda nahoru, táhnu. Používám k tomu blending brush, který je super nanášení stínu. Všechny ty stíny se mi krásně míchají dohromady, nejsou tam žádný zuby. Tady už pak nanáším ten odstín Havana přes celé pohyblivé víčko. To samé udělám i na druhém oku. Potom používám odstín Espresso, zase z té paletky. A ten odstín Espresso používám do vnějšího koutku, aby mi to vytvořilo takový ten kočičí pohled a víc protažený. Jak je vidět, tak se spíš soustředím v tom vnitřním nebo vnějším koutku, ale jedu vevnitř toho oka. A tady zase hezky ven, aby se to hezky protáhlo. Teď jsem vzala čistý štěteček, na kterém nemám žádný stín a jenom si hezky projíždím ty linie těch stínů, aby se mi to spojilo dohromady a nebyly tam žádný zuby. Krásně se mi to spojuje dohromady, proto je super ten blending brush mít. Teď si dělám linku a používám k tomu od Benefitu Roller Liner Eyeliner. Začínám zase, kopíruji spodní linku toho oka, toho víčka, potom to spojím nahoře a vyplním. Nemusíte se bát, linky je dobrý si dělat právě úplně ještě, než máte hotovou pleť, aby se pak dalo s nima ještě pracovat. Linku se nedělám po celém oku, ale mám tak zhruba do 3/4 pro ten kočičí vzhled, nebo teď se tomu říká Foxy Eyes. Kopíruji spodní linku, pak spojím s horním víčkem a vyplním. Tak, vezmu mokrý ubrousek a začistím si ty konečky, abych to měla ostřejší a čistější, plus se s tím dá ještě právě pracovat, aby ta symetrie byla stejná. Ještě si trošku podmaluju spodní víčko tím odstínem Havana. Dělá mi to opticky větší oči. Nikdo to nemusí, nikdo to může. Já to mám ráda. Ale záleží to na každém, kdo a jak je zvyklý si líčit oči. Potom používám Huda Beauty, tušku na oči. Používám ji do té vnitřní sliznice oka, jak dole, tak i nahoře. Ono mi to vlastně vytvoří jakoby tu linku uvnitř opticky.
takže si nemusím dělat celou linku podél celého oka, ale stačí vevnitř v té sliznici. Ono se mi to krásně spojí a to oko mi to orámuje. Dělá to takový víc ostrý pohled. Potom používám moji nejoblíbenější řasenku v tuhle chvíli, Huda Beauty Legit Lashes. Začínám stranou, která je na objem, volume, a potom pro češu stranou, která je na délku a zatočení. Teď aplikuji NARS Concealer. Je to korektor, který podle mě je jeden z nejlepších. Je to odstín Creme Brûlée. Jeho meruňkový podtón mi krásně zakrývá jakékoliv další nemodralé odstíny pleti, když má třeba někdo kruhy, nebo já, i když se špatně vyspím. Používám ho pod oči a do středu obličeje, trošku mezi obočí a na bradu. Potom používám Huda Beauty krémový produkt, který se jmenuje Tantour Contour and Bronzer Cream v odstínu Light. Krásně se s ním pracuje, takhle sice vypadá, že je hodně pigmentový, ale pak se úplně na té pleti zapracuje a není zas tak hodně pigmentovaný, takže se vůbec nemusíte bát. Používám k němu syntetický štětec a vytvářím si vlastně to konturování a bronzování v jednom. A když mám trošičku vyšší čelo, tak se nebojím vůbec z toho konturovacího krému dát trošku víc, aby se mi opticky snížilo. A zase naopak, když máte třeba to čelo nízký, tak ho nemusíte tolik. Teď beauty bouncerem zapracovávám korektor a spojuju si vlastně dohromady ten contouring. Jelikož mi po zapracování přišlo, že už ho tam docela jako málo, tak jsem si ještě trošku přidala. A takhle nějak to má zhruba vypadat. Potom pokračuju s pudrem Anastasia Beverly Hills v odstínu Vanilla a zapracovávám ho labutěnkou od MAC Cosmetics. Pudr jemně, ale jakože zatlačuju do pleti pod očima, vlastně tam, kde jsme používali ten korektor od NARSu, aby se mi to nijak už dál nehýbalo. Tyhle tahy podél nosu mi vlastně vytvářejí už takový contouring. Potom používám pudr od Hourglass. Je to odstín Dim Light a pudr se jmenuje Ambient Lighting Powder. Má v sobě takový jemný částečky, takže není úplně matný, ale trošičku takový rozjasňující a dělá krásnou živou pleť. Tím si vlastně zafixuju celý zbytek make-upu. Potom se vracím zase k paletce Anastasia Beverly Hills odstín Havana a ještě si trošičku zvýrazním kontury. I na druhé straně a potom i na čele. Chci, aby to všechno vypadalo tak, jakože to do sebe zapadá. Znova zvýrazně spodní víčko, protože jsem si tím pudrem dala trošku pryč. Potom používám tvářenku od Too Faced. Je to z paletky Sweet Peach Glow a je taková meruňková. Používám ji na jablíčka, protože se i tak trošku usmívám, abych viděla, kam ji mohu aplikovat. I když je na každém, jak si do tvářenku dává. Potom používám highlighter od Maybelline. Má už něco za sebou. Je to jeden z mých oblíbených a je to odstín Rose Gold 050. Dávám ho do tvaru C-čka, jako písmeno C. Je trošku na horní red a na nos, na špičku nosu a na můstek. Krásně mi to projasní tu pleť. Potom ještě smíchám štětečkem od tvářenky, aby se to spojilo všechno dohromady. Tuška Narty je od NYXu v odstínu Sugar Glass 08. Je to dlouhodržící tuška, mám moc ráda, jsou krásně krémové a zároveň dobře drží a mají spoustu odstínů. Většinou si líčím rty od koutku nahoru, aby byly opticky kulatější a plnější. Potom vezmu štěteček a všechno si to míchám dohromady, abych neměla žádný ostrý linie. A ještě si ty rty dovyplním tou tuškou. A protřu, aby se to spojilo. Dodělám si spodní řasy, stále řasinkou Huda Beauty. Aplikuju highlighter i do vnitřních koutků u očí, aby byly takový rozsvícený. A potom ještě rtěnka. Tohle je tekutá rtěnka od Inglotu a číslo vám napíšu dolů. A tohle je výsledný look. Doufám, že se vám líbí a snad se zase brzy uvidíme.